Projekt na výstavbu nové nemocnice se posunul zase o kus dál. Odborná hodnotící komise totiž vybrala vítězného dodavatele projektu. Vzhledem k tomu, že se jedná o největší investiční akci Zlínského kraje, příprava veřejné zakázky trvala více jak půl roku. Projektantem dokumentace se nakonec staly 4 sdružené firmy. Na tom projektu pracujeme už 2 roky. 1,5 roku na tom pracovali primáři jednotlivých oddělení, byli to lidé primáři ze všech nemocnic a pracovali s architekty na tom, jak má vypadat nemocnice, kde mají být operační sály, kde budou které oddělení, jak tam bude fungovat ta logistika a tak dále. S projektantem byla uzavřena smlouva, která nemá v České republice obdoby. Zavazuje ho pod sankcí dodržet částku stavby ve výši 8 miliard. Navíc musí být pojištěn na částku 100 milionů korun za škody způsobené vadami projektu, které vyplynou při realizaci stavby. Jsme to udělali proto, abychom učinili odpovědným jednu firmu, protože velmi těžké, a my máme tu zkušenost, je, když stavíme tady objekty, hlavně tedy pro zdravotnictví, za 200-300 milionů korun a pracuje tam hodně firem postupně, no tak ti řeknou, ne, ti nám to neřekli, tam nebylo. A ta odpovědnost se téměř nikdy nedohledá a zaplatit to pak musí investor, což je kraj. To vše nyní dostane díky projektové dokumentaci konkrétní podobu. Celkové náklady na vypracování činí 351 milionů korun. Nyní čeká kraj na rozhodnutí Úřadu pro hospodářské soutěže. Po podpisu smlouvy se může začít projektovat.